tady máme další. Tady byla letos dokonce přidaná matka. Poklopka 17.6. Jo, takže se mrknem. Vypadá to velice pěkně zhora. Takže to vypadá prostě úplně nádherně. Takže vidíte, de facto, když to rozdělíme ten plás, tak 2/3 plot, 1/3 zásoby. Jo. Tady to samý, když to tak vezmeme. A je hezky ucelený ten plot. Tady je potřeba dneska se dívat hlavně spíš na tu ucelenost. Nebo aspoň já to teda tak dělám. Tady je prostřední plás, ten je hezký. A řekněme si tady něco o té druhé variantě. Druhá varianta spočívá v tom, že když byste nechtěli vydělávat mřížku, zejména při slabší snužce třeba, nebo, tak prosím vás, by se optimalizovalo neustále na kladení matky. Takže bychom přišli ke konci července, v půli července ke konci, a ona by byla na 4 něco. No tak by zůstala na 4. Pak by šla na 3. Prostě byla by jenom na těch plástech, který krásně ovládne. Stejně tu víc jak 3 plásty plodu krásného, nádherného nemá. Plus samozřejmě ta dlouhověkost a tak dál, vše, co jsme si povídali o optimalizovaném plodišti. Takže další variantou je, že bych tu matku nechal na 3, 4, prostě zkrátka podle rozměru, rámkové míry, podle rozměru, bych je nechal, tady ho máte, jo, že žlutá je letos, takže toto je krásný druhý plást, no tak tahle by třeba zvládla 4, jo, ale neměla by jich tu 5, rozhodně bych tu neměla 5, rozhodně bych tu neměla 5. Takže to je další varianta, co udělat k tomu, aby se ten med dal vytočit. Protože opravdu 5 ne, protože tady ta dodaná 2/4 mezistěna je zalitá pohankou. Takže já si myslím, že 3. Jo? 3 úplně bez problému. 3 pěkně proplodované. Přišla by medovice. To samé. Kdyby mě teď šla medovice, tak zkrátka potřebuju to medovici dostat z toho i 5plástového 34kového plodiště pryč. Já ji tam nechci. Takže pokud je to teď, tato období toho července, srpna, tak zkrátka zmenším to optimalizované plodiště. Kam bych dával ten 5. a 4. plást? Do sběrných medníků. To je nám úplně jasné. Takže to je druhá varianta, jakým způsobem vytočit 3, 4, 4,5, 5 a 1, 6 kilometrů z toho plodiště. A zase třetí varianta, ať už si teda nalejeme úplně všechno, tak by někdo řekl, ale to je úplně, to budou úplně bez medu, to prostě bude špatný pro to zimování a tak dále. No, tak to tak nechte. A nevytočíte to. Ano, ten jeden kluk mi psal, já jsem nevytočil nic, nebo minimum, nebo co, a soused o vedle kousek vytočil 10 kg, proč jsem já nevytočil, přitom tam ten med vidím, co jsem udělal špatně v tom optimalizovaném plodišti. Takže to je vlastně YouTube jako kdyby pro něho. A někdo řekne, ne, mě to nevadí, já jsem tam tu slunečnici zkrátka chtěl nechat a jenom ji dolít a ty včely budou zdravější. A vůbec se téhle myšlence nebráním. Jako těch myšlenek může být několik nebo těch variant. Takže opravdu je to na vás. Jo? Já vzhledem k časovým možnostem vidíte, že volím variantu jako pozdního vytáčení. Já volím tu variantu, že na začátku září tady najdu jenom ty 3 plásty, jenom ty 3 plásty s tím plodem. Tam oželím teda to kilečko v každém. Vezmu si tento určitě.
nechám tam ty tři, doplním tři mezistěny a zaliju. A už se to bude dokrmovat bez polštáře. Měli jste to v loni na YouTube kolem 10. 15. září. Takže to samý čeká tady tohle stanoviště, kde díky té slunečnici, která dala podklad do těch nástavků a teďka teda té pohance, a doufám, že do ní ještě naprší kolem 15. srpna, jo, tak, že jsem teď byl u jednoho zemědělce na Bítešsku a říkal, že právě kolem toho 15. 16. srpna, že se snažili zasít řepku předtím, že většinou ty deště přišly a ty řepky pokropily a oni vzešly hezky. Takže to je vlastně ta myšlenka, že já to nechám dlouho, nechám to ve snužce a jak říkal Andřej, nemá ten pocit, kdy má teď ještě včelstva na medovici a bude je teprve teďka a teďka je vytáčí a možná je bude vytáčet ještě do konce srpna nebo začátku září, tak nemá zkrátka ten pocit, že by ty včely tím pozdním zpracováním těch zásob nějak extrémně trpěli. Pozor, ale u něho zase ten včelařský rok začíná na konci května, začátkem června, takže do té doby ty včely mají zase ten svůj relax. Jo? Je to na vás, přátelé, je to na vás, jakým způsobem se k tomu postavíte. Jo? Já nabízím ty tři varianty, to znamená vydělat mateřím mřížku a chtělo to o 2 týdny dřív, nebo zmenšit optimalizované plodiště na ty 3, dejme tomu, plásty, 34, 4, 5, jiný rámkový míry. A nebo třetí varianta, prostě nic si z toho nedělat, v nejhorším si vzít jenom tenhle plást, jo, a vytočit to zkrátka pozdě a pozdě dokrmit a ještě do nich dám 3 mezistěny. A ještě, když tam bude teda nějaký půl na půl, tak si ho vezmu ten půl na půl, jo, a dám si ho doběhnout doma nad oddělky. Protože mě bude líto těch 3 kg toho pohankového medu. Takže je to na vás. No a ta třetí varianta, opakuji znovu, nechat to být. A zkrátka s mřížkou, nejhorší varianta na optimalizovaném plodišti, nechat to takhle, protože oni to budou slívat. A jak začnou chladna z rána, svatá Anna a potom ten svatý Vavřinec a tak dál a bude prostě konec srpna a ta pohanka pořád pokvete a budou nám ty noci se zvětšovat ty zimy, tak oni se budou stahovat z těch medníků. Zejména v tenkostěných úlech. Proto letos jsem jedním stanovištěm na pohance s plastovýma úlama a jedním s tenkostěnýma dřevěnýma. No a hádejte. No, nedá se to vůbec porovnat, jo? Protože to je úplně jiný pole a jiný zemědělec a tady je jiný pole a jiný zemědělec. Takže, a ještě je tu slunečnice. No, ale prostě ty plastově vychází líp, no. Jo? I v těch vedrech ty včely daleko lépe obsedají ty plastové nástavky. Tak, pojďme na další. Jo, pojďme na další v klidu. Otevřem si schválně z vrchu. Jo, takže tady je to pěkné. Jo, pěkné. Tady mají nanešeno, mají v prostředku i víčkují, takže tady zkrátka do září budou mít co papat, je to krásně hněďučké, ale podklad je takový nakyselkalý, protože podkladem je ta slunečnice, jo? Takže jako takhle, beru zpět a jdeme se podívat dolů. VSH značená, že tady by měla být mladá matka taky. Takže dáme si sem a jdeme se podívat tady do těchto. Tak, máme je další, beru to jedno po druhým, ale děláme si pauzy, kontrolujeme si zvuk, jo? Já se vám přiznám, jak to ve skutečnosti je. Takže, mrkneme se, matka by tady, jak říkám, měla být dobrá. Ale jak vidíte, ten krajní plást půjde na vytočení, ten je prostě plný, krásně, tady je tmavý už ten med, tady je tmavý, no. Tady je tmavý, ale i tak je taková jako nakyselkalá. Můžu se přiznat, že je letos, no asi je jiná. Ta pohanka. Tak, takže, jdeme dál. No, ono jak, i jak to zvyháte, jak jsem vám říkal, ty výměny matek, my jsme tady proto, aby jsme sem
zkontrolovali to, aby jsme se podívali, jak matky kladou, že je všechno v pořádku, ale to je krásně podlitý plod. Krásně podlitý plod, kompaktní, jenom to není zavíčkované, je to larvička vedle larvičky. Jo, tady je velice dobrá matka. Velice dobrá matka. Takže nebudeme tady asi... A když teď vezmu ten plást, jo, tak tady je zrovna bílá. Takže bílý na bílý ještě nejsem tak přísný, protože to stáří jako nemají nějaké velké. Tak, ale prosím vás, teďka je tady ten jeden plást zásobní, který tady je bokem, který je za komorovačkou, takže ten tam prostě nechte. No a hold, víte, že na něm jsou ty staré zásoby, takže buď si to poznačit, jako Z-ko, ten se nedá potom i vytáčet. Bude na něm asi nějaká pohanka, no ale prostě vyberou to potom v příštím roce. Takže toto je pořád železná zásoba, to tady zůstává, to jste se mě taky ptali, co když přijde nějaká snužka a tak dále. Takže to tu zůstává. A nebo by byla teď varianta, protože je to bez plodu, tak jsme si vzali velký nádstavek, jo, Ondra zabere tam, tak máme položený velký nádstavek, že kdyby jsme potřebovali dát tady tyto rámečky do medníků, jo, zvlášť, jo, naskládat si je zvlášť, tak si je můžeme naskládat do té bedny, jo. No a samozřejmě my na to teda jako kašlem, jo, takže to tady necháme a je to vyřízený. Tak, půjdeme na další.